Tohle utkání není možné zapomenout. Naši v bílém, soupeř v červeném. Hala ve svátečním. Všechno bylo naladěné na správnou notu. Nikdo nepochyboval, že se stává přímým svědkem velké slávy československého hokeje. A Jiří Šejba všechny utvrdil. 1-0. Kanada měla být na kolenou. Říkalo se, že je unavená po těžkém utkání se Sovětským svazem a my naopak odpočatí po tréninku s Američany. Všechno však bylo jinak, což ostatně je ve velkém sportu obvyklé. Vyrovnáno, Eisenman. Střelec gólu je další z kanadských hráčů, kteří v Praze vyvrátili výroky svého trenéra o bezhvězdné sestavě. Eisenman, Lemieux, to budou hráči velké světové úrovně. Stejně jako hodně slibuje i náš Jiří Šejba. 2-1. Finále mělo úroveň takovou, jako všichni očekávali. Určitě nechybělo napětí, dramatičnost a bojovnost. Ale vyhráno ještě zdaleka nebylo. Wife 2-2. V tomhle okamžiku nám nebylo dobře. Bojovní a odhodlaní soupeři šli tvrdě za výhrou, za nerozhodného stavu měli výhodu přesilové hry a právě v tomhle momentu vstoupila do hry historie s velkým H prvně. Podívejte na Šejbu v kousek a uznejte, že to je opravdu věc do archivu. A je to 3-2. Čas 33-0. Třetí branku Československa hrá číslo 28 Šejba. Tady Šejba a na sestu. To už bylo fajn, to už jsme všichni věřili, že teď už to nemůže dopadnout zle. Tím spíš, když Rusnák kapitánsky jistil. 4-2. To už bylo v hale veselo, doma u televizoru se chystali oslavy, Československá socialistická republika se chystala k triumfu.
Jenže znovu odklad. Znovu dramatická zápletka. Stevens snížil na 3-4. Prázdná branka upozorňuje na příchod historie číslo 2. Kanadská powerplay končí lálovým kouskem plným zkušenosti, umění, ale také prosté radosti ze hry. Té radosti, kterou si střelec jel odtančit ke spoluhráči, který hokejové zlato z Prahy chytal doslova do rukou. Dívejte se na radost a přiznejte, že to je vstup historie třetí a nejdůležitější. Československo je mistrem světa v ledním hokeji. Tak sa nám to splnilo, to čo sme si predsa vzali po švédskom pohári. Bola to dlhá cesta, ale prekrásna. Mali sme zo začiatku neúspechy, kanadský pohár, izvestia a prípravné zápasy, ale to čo sme chceli, to sme splnili a sme presne nesmierne šťastní a verím, že budeme takto ďalej pokračovať. No, je to krásny pocit. Jsme hrozně rádi, že už je to za náma, protože hrozně pracovali nervy. A myslím si, že se to lidem muselo líbit a děkujem, že nám tak pomohli.